Vítejte zpátky. A vítejte v Gebře. A dnes to bude trošku jiné. Proč? Protože jsem měl menší diskuzi se svým sponzorem a napadla ho jedna zajímavá věc, kterou by rád viděl. A to je, že mám zkusit něco vylepšovat mimo vylepšovací event. Jako doslova, když mi to nejde ani ve vylepšovacím eventu, tak jako začínám chytat pattern, že mu se prostě líbí, jak ty věci rupou. Proto už chápu, že nechce ty vylepšováky prostě dát někomu jinému, který by něco actually vylepšil, protože mu se líbí, jak ty itemy jdou do sraček. Já proto nemám žádné jiné vysvětlení, jo, takže asi tak nějak. Takže hej, zkusíme pár věcí. Na ten Enlisted teda bylo to takové, nebyla negativní odezva přímo, ale nebyla ani nějak pozitivní. Bylo to takové mh, tak ok. Takže plus byl komentář pod videem, že když něco točit, takže bych mohl točit self-sworda. Takže nevím, jestli by RPG Makerovka, na které jsem se podílel, jestli by bavila, respektive to mi musí říct můj donátor, protože on chtěl, ať něco točím, tak já nevím, co by ho bavilo. Jako vím, jako lolko, ale to tam mě nedostane jako ani heverem, sorry. Jako pokud by mě neuplatil fakt jako miliardama, tak tam nevkročím ani za nic. Anyways. Takže kdyby byl zájem o Selfsworda, což já si myslím, že bych to zvládl zahrát, tak jako proč ne? Mohla by to být zajímavá záležitost. Respektive já jsem to točit měl zakázané od autora hry, protože jsem v té hře byl moc dobrý. A on nechtěl, aby se ostatní lidi na YouTube dívali, jak se některé části dají prostě bugnout a zneužít. Nic jsem neřekl. Takže asi tak. My teda se podíváme na vylepšování v 0% eventu, takže doslova není žádný event. A přesto to zkusíme, protože jsme, nevím, asi retardovaní. Tohle je ten jako nejhloupější nápad od doby, kdy Hitler napadl Rusko, ale nebudu nic říkat. Náš cíl je, nevím, asi ta čepel nebo cokoliv, v podstatě cokoliv, OK? Dáme si za cíl prostě vylepšit cokoliv. Cokoliv, co prostě toho, tak zkus to vylepšit. Těch šancí nebude mnoho, protože, já nevím, toho přežití. Ještě pokusu nebude moc, protože jako upřímně, proč bych vylepšoval mimo event, jako mně to fakt nejde ani v eventu, tak proč bych to dělal jako mimo. Oh! Wow! To jsem netušil. To se nedalo čekat vůbec. Jako překvapilo by mě, kdyby vůbec něco vyšlo. Já čekám, že to všechno rupne. Wow! Skvělá rada vylepšovat mimo event. Dík! To jsi mi pomohl teda. To tam nebudu dávat, nepotřebuji nutně o to přijít. Aspoň se 13 to nějak půjde. Možná, co já vím. Au. Well, jako jde to, jak bych to asi očekával. Upřímně, podobné výsledky jsem měl i při eventu, což mě docela mrzelo.
Jako nevím, co na tom mám jako komentovat, prostě nejde to. Doslova vylepšil mimo event. No mně je zlé, já to musím schodit dolů, protože to se mi nelíbí. Ono to ani nešlo dolů. Jděte do háje, já to chci prostě rupnout. To nemůžu skončit s tím, že se něco vylepšil mimo event. What the fuck? Jak se to drží? What the fuck? Ty pěkný hajzel teda. To se drží ten item zuby nechty, já ho chci dolů. What the fuck? Já chci umřít.